Dobrý den, vážení diváci. Do naší rubriky o moderním bydlení jsem si pozvala pana inženýra Trojana, obchodně technického ředitele firmy, která se zabývá rekonstrukcemi panelových domů. Dobrý den. Dobrý den. Dnes si budeme povídat o rekonstrukcích lodí panelových domů. Co všechno rekonstruujete na lodích? Tak na lodích rekonstruujeme prakticky všechno. Stará zábradlí jsou nebezpečná, jsou to už v podstatě jenom zbytky původních konstrukcí, do lodí zatéká, dlažba je rozpraskaná, lodě nejsou zateplené a jejich vzhled je nemoderní. Takže postupně, jak se rekonstruuje zábradlí lodí? Tak nevyhovující zábradlí se demontuje, nové zábradlí se vyrábí z kvalitní oceli a jako povrchovou úpravu používáme oboustranné žárové zinkování. Zákazníkům nabízíme speciálními barvami upravené povrchy v několika odstínech. Naše zábradlí je kotveno pouze do boků lodí. A co se týká výplní, tak nabízíme nepřeberné množství jak tradičních materiálů, tak i různých nových moderních technologií a materiálů. A co zateplení lodí? Zateplení lodí proběhne automaticky v rámci zateplení celého vodového pláště a zde používáme ověřený certifikovaný systém, který splňuje nejpřísnější kritéria Evropské unie. Co rekonstrukce podlah lodí? Odstraníme všechny původní vrstvy až na základní panel. Pro dokonalé a dlouhodobé řešení lodí používáme kvalitní hydroizolační systém. Jedná se o vysoce kvalitní technologii, ověřenou desítkami let používání v zahraničí. Jednotlivé vrstvy tohoto systému jsou na nosnou konstrukci aplikovány přesně dle technologického postupu. Veškeré části tohoto systému jsou od jednoho výrobce, čímž je zaručena vysoká kompatibilita. Výsledkem je prvotřídní provedení rekonstrukce podlah lodí. Takže jestli jsem to správně pochopila, bez nových technologií a kvalitního dodavatele prací se dnes asi neobejdeme. Přesně tak. Pane inženýre, já vám moc děkuji za zajímavé informace. Nemáte zač. Vážení diváci, tímto náš další příspěvek o moderním bydlení končí. Naschledanou.